Dobrý den, přátelé! Je po víkendu, je tu pondělí a to znamená, že když se k tomu přidá šestá podvečerní, je tu monitor. A monitor vždy začíná pohledem do kalendáře a následuje přání všeho nejlepšího tomu, kdo má toho dne jmeniny. No a dnes je to Libuše. To jméno patří mezi těch nemnoho, která by zněla skutečně milé. Milé a příjemně zní právě jméno Libuška, které z jeho nositelky dělá příjemnou slečnu či paní. Toto jméno najdete také v Němčině, holandštině, polštině a také v srbochorvačtině a ruštině. Všude zní podobně. Jméno Libuše je spojeno s mýtickou českou kněžnou, která byla manželkou přemysla Oráče, spolu se staly zakladateli přemyslovců. U nás snad nejslavnější Libuší, kromě té mýtické české kněžny, je respektive byla herečka Libuše Šafránková, která už také bohužel není mezi námi. Ženské křestní jméno Libuše má slovanský původ. Pochází ze slovanského slova liub, které se překládá jako libá, milá nebo milovaná či příjemná. Snad nejblíže má k tomuto základu ljub srbochorvačtina, kde se jméno vyslovuje jako ljubuša, a ruština, kde je to úplně jasné, neptat je to ljubov. Jméno Libuše nosí 39 269 žen a je usazeno na 71. místě, co se popularity týče. No a dnes má také svátek Amálie, což je jméno, které dýchá elegancí, dle svého významu pak i láskou a čistotou. Rozhodně má své kouzlo. Nevím jak kdo, ale já osobně žádnou Amálii neznám, tedy až na vílu Amálku. Spolu s Libušemi a Amáliemi dnes také své jmeniny slaví Ludoslav a Ludoslava a také Alma, Amélie a Mia. Tak tedy vše nejlepší. A podíváme-li se na mezinárodní scénu, pak dnes začíná týden Baltského moře, v Argentině den obchodníků a v Albánii den armády. Z toho všeho považuji za nejdůležitější den, den Nikoli Tesly. A je tu krátký, leč tradiční pohled do historie. Roku 1040 Lady Godiva jede nahá na koni skrz Kaventry, aby donutila svého manžela Earl of Mercia snížit daně. K roku 1091 se vztahuje první písemná zmínka o Brně v Kosmově Kronice. Roku 1559 je smrtelně zraněn v rytířském souboji a umírá francouzský král Jindřich II. přesně jak předpověděl Nostradamus. Rok 1819 znamená nový učební plán pro gymnázia, který zavedl šest tříd, čtyři nižší gramatikální třídy a dvě vyšší humanitní třídy. V roce 1860 se podruhé žení Bedřich Smetana tentokrát s Barborou, tedy Betty Fernandiovou. V roce 1920 ministr zahraničí Edvard Beneš spolu s polským premiérem podepsali v belgickém SPA úmluvu, podle které se plná moc k určení státní hranice na Těšínsku předává Spojenecké nejvyšší radě. K roku 1925 tu mám dvě události. Za prvé byla založena tisková agentura Sovětského svazu i Tartas a za druhé v americkém státě Tennessee byl zahájen soud s Johnem Scopesem, který porušil tehdy platný státní zákon zakazující výuku evoluční teorie. Ten, kdo viděl americký film z roku 1960 se Spencerem Tracym, mimochodem ten film byl velmi dobrý, kdo se je vítr, okamžitě ví, o co šlo. V roce 1940 v průběhu druhé světové války Začala letecká bitva o Británii. Luftwaffe začala útočit na britské konvoje v průlivu Lamanč. Roku 1946 byla v Moskvě podepsána smlouva umožňující návrat volinským Čechům zpět do jejich bývalé vlasti. V roce 1947 schválilo Národní schromáždění prostou většinou v prvním i druhém čtení, zákon číslo 143 lomeno 1947 sbírky, známější jako Lex Schwarzenberg, jímž byl vyvlastněn veškerý majetek hlubocké větve Schwarzenbergů. A dále československá vláda v tomto roce po jednání v Moskvě odvolala svou účast na pařížské konferenci, na které se měl projednávat Marshallův plán. No a protože současný svět je plný zločinu a násilí, pomalu začínáme mít dojem, že je to takový nějaký novodobý fetišismus, tak tu dnešní malou procházku historií zakončím dvěma případy z této oblasti. Roku 1973 Olga Hepnerová věla ve 13 hodin 30 minut zapůjčeným nákladním automobilem Praga RN na třídě obránců míru dnešní Milady Horákové v Praze na chodník do skupiny asi 30 lidí čekajících na tramvajové zastávce Štrosmerovo náměstí. Osm lidí nepřežilo a Hepnerová byla odsouzená k trestu smrti a stala se tak poslední popravenou ženou v tehdejším Československu. No a v roce 1985 agenti francouzské tajné služby potopili loď Rainbow Warrior, ekologické organizace Greenpeace. Pohled do historie skončil a teď přidám tři pranostiky vztahující se k dnešnímu datu a sedmi Batřím. První říká, jaká povětrnost sedm Batří taková po sedm týdnů patří. Druhá, nepršíli na sedm Batří, bývají suché žně a ta dnešní třetí a poslední praví déšť na sedm bratrů hníjí kobzole. A na závěr dnešního úvodu tu mám jako vždy teplotní rekordy. 10. července bylo nejchladněji v roce 1948 8,5 desetin stupně Celzia a nejtepleji jako v tropech pak v roce 2010 bez jedné desetiny 35 stupňů Celsia. Úvod skončil, a my se směle můžeme vrhnout do vod mediálního prostoru. Člověk by řekl: Je léto, je horko a okulková sezóna, a tudíž se nic moc nebude dít, jenže ouha. Je toho požehnaně. Možná proto, že v lidech ten pocit okulkové sezóny poněkud otupil vnímání. Takže těch svinstev si ti vládnoucí dovolují činit čím dál tím víc. No nic, pojďme na to, monitor vyplouvá. Komunisté za režimu rozvinutého, hlubokého, a já nevím jakého všeho socialismu prohlašovali, že západ je skrz prohaný a prohnilý. Teprve s odstupem několika desítek let lidé, kteří se tomu smáli, docházejí nyní k závěru, že tenkrát měli ty komunisti pravdu. Poslechněte si, co říká Paul Gray Roberts v překladu Lubomíra Mana. Proč celý západní svět opustil spravedlnost? Už více než deset let je Julien Assange na základě falešných obvinění držen buď ve vězení, dříve v domácím arestu na ekvádorské ambasádě v Londýně. Assangeovi problémy začaly, když ho dvě švédky vzali k sobě domů a později si mu stěžovali na to, že nepoužil kondom. Žádali ho, aby si nechal provést test na AIDS, což Assange poněkud lehkomyslně odmítl, a zmíněné ženy se pak obrátily na policii s dotazem, zda po něm mohou provedení testu požadovat úředně. No a policisté buď z hlouposti, či nadměrné přičinlivosti zareagovali tak, že si na Assange vymysleli obvinění ze znásilnění. Švédská státní zástupkyně pak Assange za tento přečin vyšetřovala, avšak žádné znásilnění nezjistila. Pokud jde o mě, neexistují žádné důvody k podezření, že se Assange dopustil znásilnění, řekla vrchní žalobkyně Eva Finn 21. srpna 2010 a zatykač na Assange z moci úřední stáhla. Západní mediální děvky však už byly do pikantního sousta zakousnuty natolik, že nebyly ochotny si jej nechat ze zubů vyrvat. Hon na Assange tedy pokračoval i poté, co tento Švédsko opustil a odebral se do Spojeného království. To už ovšem další švédská žalobkyně a zástupkyně hlavního švédského žalobce Eva Marie Personová podezřela z toho, že se nechala Washingtonem podplatit, případ proti Assangeovi znovu otevřela. A to pod záminkou, která byla ovšem falešná. Žádala, aby byl Assange vydán do Švédska k výslechu, a to i vzdor tomu, že vydání k výslechu se ve Spojeném království neudělují. Assange a jeho příznivci usoudili, že pokud se Assange dostane zpět na švédskou půdu, předají ho Švédové američanům. A tak Assange žalobkyni Personové odpověděl v tom smyslu, že přece může být vyslechnut ve Spojeném království. Což byl okamžik, v němž se prokázalo, že Britové vždy uposlechnou hlas svého washingtonského pána. A tak na žádost Personové o vydání Assange k výslechu do Švédska zareagovali tak, že na něj uvalili domácí vězení. Tímto způsobem se Assange v roce 2019 dostal do rukou Britů a žalobkyně Personová uvědomí, že její vyšetřování tímto svůj účel splnilo. Od dalšího svého stíhání Assange upustila. A tak zatímco Assange žil nyní v obavách, že skorumpovaný britský soudní systém hledá cesty, jak obejít zákony vlastní země, aby ho mohl do USA vydat, vypracovávaly americké bezpečnostní služby falešný narrativ o tom, jak Assange v minulosti konspiroval s hackery na krádeži amerických bezpečnostních tajemství. A chystali se předat tento vymyšlený narrativ hloupé velké porotě. Šlo samozřejmě o pohádku, protože jediné, co Assange učinil, bylo, že zveřejnil dokumenty, které k němu pronikly, což novináři vždy dělali a dělat budou. Do dění nyní vstoupil ekvádorský prezident Rafael Korea, který Assangeovi udělil politický azyl. Na což tento reagoval tak, že ze svého domácího vězení uprchl na ekvádorské velvyslanectví v Londýně. Avšak Britové tento azyl odmítli uznat, stejně jako Sověti kdysi odmítli uznat azyl, který USA poskytli maďarskému kardinálu Bindesentimu, jenž byl pak 15 let de facto jako vězeň držen na americké ambasádě v Budapešti. Další ekvádorský prezident Lenin Moreno, mnohými považován za nepodtivce, pak dle všeobecně panujícího podezření přijal z Washingtonu úplatek a jak Assangeův azyl, tak i jeho dříve nabité ekvádorské občanství v roce 2019 zrušil. Assange byl pak Brity z ekvádorské ambasády náslím vyvlečen a už čtyři roky od této události tráví svůj život na samoce. V Belmaršamu, zatímco britský soudní systém hledá cesty, které by mu pomohly legálně Assange předat američanům. Celý tento příběh podává přesvědčivé svědectví o tom, že ani USA, ani Spojené království už nemají právní systémy žádné. Mají jen právo, které proměnili ve zbraně. Britové to prokazují, když předstírají, že jednají v souladu se zákonem, přičemž neustále hledají cesty, jak zákon obejít. A USA se legálností už vůbec přestali obtěžovat, a všechny novináře, kteří ve svých médiích zveřejnili informace pocházející ze Svazku národní bezpečnosti, označují za špiony. Před 50 lety se americká ústava ještě respektovala. Zatímco dnes vám nezbývá nic, než žasnout nad tím, jak může ještě kdo respektovat skorumpované americké žalobce, schopné vytvořit něco tak absurdního, jako je kauza Assange, či divit se tomu, jak vůbec mohou tito lidé ještě pokračovat ve svých profesních kariérách. Teď se na skok podíváme do Afriky a použijeme k tomu skrytou pravdu. Ve dnech 3. až 4. července provedla skupina Wagner ve středu Africké republice operaci na záchranu čínských geologů a dělníků, kteří byli napadeni ozbrojenci. Veškerý personál byl schromážděn a evakuován do hlavního města země, včetně těch, kteří uprchli a ukryli se v džungli. Co tomu v Dubnu předcházelo? Ve Středoafrické republice, když militanti zaútočili na konvoj vládních sil v prefektuře Nana Mambere, byli zabiti čtyři bezpečnostní úředníci a dva civilisté. Podle předběžných údajů byl také unesen čínský občan. K incidentu došlo na silnici do obce Andy Bamole. Úřady mají podezření, že do útoku byli zapojeni militanti z vlastenecké koalice pro změny ve Středoafrické republice. V dubnu 2023 po jednání s vedením protivládní skupiny orgány Středoafrické republiky propustili ze zajetí tři čínské občany, kteří byli o měsíc dříve uneseni v těžebním místě. Ozbrojenci zároveň podle Bangutyho zastřelili devět Číňanů v areálu čínské společnosti Gold Coast Group u města Bambary. Zároveň skupina obvinila tzv. PMC Wagner. Zločincům se ale nepodařilo pozabíjet Číňany a ti nyní vypovídají a Wagnerovcům děkují. Jaké je pozadí? Doly a vše ve stylu otroků vlastnili firmy z USA. Mzdu nevypláceli, šílená i dětská úmrtnost a v USA měli obrovské zisky. A nyní jsou z Afriky vyháněny a šíleně se mstí, nebo vyzbrojují v uvozovkách osvobozenecké skupiny. Ze středu Africké republiky se přesuneme do Venezuely. Venezuelské rebelión napsali a poked z 24 přinesl v češtině: USA chtějí zabavit venezuelskou ropu všemi dostupnými prostředky. Nezávislost Caracasu dráždí Washington, píše rebelion. USA chtějí zabavit venezuelskou ropu všemi dostupnými prostředky. V minulosti se jim to již podařilo. Rentieři z šradnoucího impéria zemi téměř zničili. Prohlášení bývalého prezidenta USA Donalda Trumpa o úmyslech zmocnit se venezuelské ropy pomocí jakéhokoliv triku nejsou novinkou, protože to byla politika, kterou Bílý dům uplatňoval od triumfu Bolívarské revoluce v roce 1999 v čele s vůdcem Hugo Chávezem Friasem. Trump v nedávném projevu proneseném 10. června ve státě Severní Karolína prohlásil: Když jsem odešel, Venezuela se chystala zhroutit. Zmocnili bychom se jí a získali bychom všechnu tu ropu. A teď ji kupujeme z Venezuely, takže diktátor bohatne. Stahy mezi Caracasem a Washingtonem jsou napjaté od doby, Kdy Venezuela v roce 1999 zahájila nezávislou politickou, ekonomickou a sociální cestu, což se nelíbilo Spojeným státům, které si vždy udržovaly téměř úplnou kontrolu nad tímto latinskoamerickým státem. Tvrdá opatření proti bolívarské revoluci začala prezidentem Billem Clintonem a pokračovali v nich následující prezidenti George Walker Bush. Barack Obama, Donald Trump a i ten současný Joe Biden. Aby Washington odstranil prezidenta Nikoláse Madura, získal podporu řady západních zemí. A 20. ledna 2019, poté co se vůdce pravicové opozice Juan Guaido prohlásil prozatímním prezidentem Venezuely, s vedením a tichou podporou Bílého domu. Tlaky všeho druhu na Caracas zesílily. Trump nařídil zmražení aktiv Madurovy vlády na území USA a zakázal jakékoliv finanční transakce s latinskoamerickou zemí, aby oslabil její ropný průmysl, zatímco v kongresu přijeli loutku Guaidoa. Žádná z těchto restriktivních praktik Trumpa nefungovala, i když je Biden stále do písmeny dodržuje. Pojďme se ale podívat na některá historická data. V roce 1943 se společnost Standard Oil Company z New Jersey rozhodla sloučit všechny své zájmy ve Venezuele do jediné společnosti Creole Petroleum Corporation a sloučila do ní společnosti Creole Petroleum Corporation Standard Oil of Venezuela, ESO. A Lago Petroleum Corporation. V roce 1921 zahájila své průzkumné aktivity její ceřiná společnost Standard Oil Company of Venezuela a v letech 1922 až 1928 provedla 42 vrtů v jezeře Maracaibo a ve východní Venezuele. Creole Petroleum Corporation byla soukromá ropná společnost, dceřiná společnost a z 95% vlastněná Standard Oil of New Jersey, nyní ExxonMobil, která provozovala několik ropných polí ve Venezuele. A do roku 1951 byla předním světovým producentem ropy. Před bolívarskou revolucí byl rozvoj ropného průmyslu zaměřen na podporu zájmu velkých nadnárodních společností, které drancovaly přírodní zdroje a deformovali ekonomickou a sociální situaci v zemi. Jinými slovy, imperiální zájmy nahradily zájmy Venezuely, aby uspokojily expanzní potřeby severoamerického státu, a tak vznikl model ropného rentiéra nepřítele rozvoje země. Téměř 85 -80 let tak vznikal hluboce zaostalý kapitalistický systém závislí na severoamerické ekonomice s nízkou úrovní rozvoje výrobních sil a s vysokou mírou ekonomické a sociální nerovnosti. Venezuela je zemí s největšími prokázanými zásobami těžké ropy na světě s třemi z třemi miliardami barelů. Kromě toho má největší zásoby lehké ropy na západní polokouli. Podle výročního statistického bilténu organizace zemí vyvážejících ropu, tedy OPEC, její zásoby převyšují země jako Saudská Arábie, Irán a Irák. V současné době všechny zásoby ropy a zemního plynu nacházející se na venezuelském území vlastní Bolívarská republika Venezuela ocenění provádí PDVSA a oficiální ministerstvo lidové moci proropu. Toto suverénní rozhodnutí, i když je logické, již téměř 25 let dráždí nadnárodní společnosti a vlády USA, které nedokázaly zabavit a obohatit se o tato uhluvodíková ložiska nacházející se velmi blízko území dekadentního impéria. Trumpovo nedávné prohlášení bourá všechny falešné zprávy o bolívarském procesu, které šíří zástupci americké administrativy a západní média. Skutečnost, jak uvedl první místo předseda Sjednocené socialistické strany Venezueli, Dizdado Cabello, je taková, že více než 400 sankcí uvalených spojenými státy a jejich spojenci proti Caracasu není kvůli otázce lidských práv, demokracii nebo existující diktatuře, ale kvůli zabavení ropného bohatství země. A teď půjdeme do Evropy. Je tomu pár dní na zpátek, kdy parlamentní listy uveřejnili článek Tajně zapnou mikrofon na mobilu. V Francie jde špehovat občany. Chrání to životy. Francouzské národní schromáždění, které slouží jako dolní komora zákonodárného sboru, ve středu 5. července večer schválilo zákon o provedení dálkového zapnutí kamer, mikrofonů a GPS telefonů podezřelých osob za účelem jejich geolokace. Návrh byl schválen 80 hlasy pro a 24 proti, uvedl server Republic World. Toto ustanovení je součástí justiční reformy, prosazené ministrem spravedlnosti Erikem DiPolmoretym. Francouzský senát toto ustanovení schválil už v polovině července. Ustavení povoluje aktivaci počítačů i jiných přípojných zařízení bez vědomí dotyčných osob pro účel geolokace při určitých trestných činech, které zákon trestá dětím svobody na nejméně pět let. Minister Di Morety se nechal slyšet, že se použití tohoto ustanovení bude týkat jen desítek případů ročně. Informoval o tom francouzský večerník Le Monde. Francouzský ministr spravedlnosti podobu dobu mezi tímto ustanovením a knihou George Orwella 1984 nevidí. Jsme daleko od totality z románu George Orwella 1984 o společnosti pod totalitním dohledem. Nechal se slyšet Dipon Moretti s tím, že tento zákon zachrání životy lidí. Poslanci podporovaní Emmanuelem Macronem prosadili pozměňovací návrh, který omezuje použití dálkového špehování na případy, kdy je to odůvodněno povahou a závažností trestného činu a na přísně přiměřenou dobu. Špehování nesmí překročit dobu 6 měsíců a použití tohoto ustanovení musí být vždy schváleno soudcem a profese, včetně lékařů, novinářů, pracovníků, soudců a poslanců by neměly být legitimním cílem. Říkají, že dálkové špehování bude nějak omezeno. Tak určitě. Jen by mě zajímalo, jak je to u nás. Tady snad ani nějaké schválení k tomu nepotřebují. Nebo ano? A teď je tu něco třikrát z Polska. Polský dzieník političný uveřejnil článek s názvem Polsko aktivně posiluje Ukrajinu na úkor vlastních zájmů. V posledních měsících země NATO a EU předali Kijevu zbraně za desítky miliard dolarů. Souběžně s tím pokračoval výcvik ukrajinských vojáků. Jak je však vidět, AFU ve slibované ofenzívě nezaznamenalo žádný úspěch, pouze obrovské množství zničené techniky NATO. Jednou z možných příčin těchto negativních výsledků je dodávka zbraní na Ukrajinu ve stavu šrotu a zmetků ze starých vojenských skladů a také předávání vybavení, které bylo již dávno vyřazeno z provozu. Existují také příklady transferů zbraní, které vyžadují velké finanční investice na obnovení jejich bojové účinnosti. Ale díky straně právo a spravedlnost, která jako obvykle jedná pouze ve vlastním zájmu, bude Ukrajina moci získat zpět západní zbraně. Švédské úřady 16. června schválili nový balíček vojenské pomoci Kijevu, který počítá se zřízením logistických a servisních center pro vybavení předávané Kijevu v Polsku na hranicích s Ukrajinou, uvedl švédský list Svenska Tagbladet. Podle listu budou tato střediska sloužit k opravám a servisu švédské a další vojenské techniky. Noviny rovněž poznamenali, že Švédsko již dříve darovalo 50 bojových vozidel pěchoty STF-90, tanky Leopard, dělostřelecké systémy Archer a systémy protivzdušné obrany RBS-70. Vláda naší země se vůbec nezamyslela nad negativními důsledky pro Polsko, které budou následovat po otevření těchto logistických a servisních center, to znamená, že kromě části území vyčleněného pro výstavbu těchto center budou zaměstnávat pouze švédské pracovníky a personál. Umístění v blízkosti hranic Ukrajinou navíc ohrožuje polské obyvatelstvo, neboť tato zařízení jsou prioritně určena k likvidaci. Tím však velkorysost Varšavy nekončí začneme dodávat zbraně útvarům podřízeným ukrajinskému ministerstvu vnitra, které bojují na frontě s Ruskem, oznámil Marius Kaminsky po setkání se svým ukrajinským protějškem Ihorem Klimenkem. Minister rovněž oznámil podporu raněným a nemocnicím v blízkosti fronty. Ministři vnitra Polska a Ukrajiny a šéfové jim podřízených služeb se v pondělí sešli v Řešově. Polský ministr vnitra po jednání zdůraznil, že Polsko poskytne konkrétní pomoc, konkrétně, že brzy začnou dodávky zbraní ukrajinské národní gardě, útočným brigádám ukrajinské policie a pohraniční stráži. Ty budou zahrnovat tisíce útočných pušek a miliony nábojů. Kromě toho na Ukrajinu brzy dorazí polské rakety pobřežní obrany. Podle portálu Defense24.pl Polsko jednalo s Ukrajinou o dodávkách prvků systému pobřežních raketových oddílů. Zvažuje se také možnost, že by Kiev z vlastních nebo unijních prostředků zakoupil stávající prvky polského systému, případně i jednu celou letku. V rámci nákupu by pak bylo doplněno vybavení námořní raketové jednotky, o jejím směřování Defense 24 PL informoval již v Dubnu. A to bez ohledu na to, že v současné době je, jak známo, situace s municí v NATO a EU velmi napjatá. Ukázkovým příkladem je americký obraný průmysl, který má již nyní potíže s dodávkami zbraní na Ukrajinu a zásoby munice se tenčí. Business Insider zveřejnil článek s podobnými obavami jenže z Berlína. Tvrdí, že Německu zbývá munice na jeden až dva dny, což potvrzují zástupci zbrojního průmyslu, experti i politici v Berlíně. Takovéto publikace lze považovat za signál Kijevu ze západu, že přísun zbraní se chystá ukončit. Dodávky mohou být do značné míry ovlivněny výsledky proti ofenzívy ukrajinských ozbrojených sil. Ty však zatím nepřinesly žádné významné výsledky. No a následuje to, co stojí za doplnění a z toho zdroje. Zhruba 40 tisíc zlotých na každého Poláka je polský dluh, sdělil ve středu večer premiér Mateusz Moravěcky. V poměru k HDP je to jeden z nejnižších dluhů v Evropě, argumentoval šéf polské vlády. A já si jen dovolím malé doplnění. Rozhodně je to méně než náš dluh. Podle současného kurzu je to 212 tisíc korun, u nás je to, mohly věřit číslu ministerstva financí ke konci prvního kvartálu, za okrouhlenost směrem dolů 285 tisíc korun na hlavu. Ovšem dále narůstá a počkejte, co s tím udělá druhý kvartál. Ale asi je to pořád málo, takže Češi a Poláci hurá dál zbrojit, kupovat na dluh zbraně od Američanů a rychle je pak darovat Ukrajincům. Je také třeba jak té polské, tak té naší vládě připomenout, že se oba národy těší na to, jak stoupí do války a potáhnou na Rusa, ti naši v čele s neohroženým generalisimem na Harley a milovnicí tančíků, zdatně podporovanými Pepkem Vyskočen a Pletenou Dvojsetrovou a zdáli je bude nepochybně podporovat Mirka, která prý už ale není zděšená, ale naštvaná. A z Polska po třetí a zase jen krátce protože to následující proběhlo i v mainstreamu, ale považuji za nutné o tom mluvit, abychom si udělali celistvější obrázek. Poláci se v průzkumu vyjádřili jasně. Ukrajinci by se měli omluvit za volení. Většina Poláků se domnívá, že by se ukrajinský prezident měl oficiálně omluvit za tzv. volinský masakr, při kterém byl za druhé světové války na severozápadě Ukrajiny zavražděno asi 100 000 Poláků. Vyplývá to z průzkumu veřejného mínění, který provedl Institut pro výzkum veřejného mínění, tzv. CBOS. Příslušníci Organizace ukrajinských nacionalistů OUN a ukrajinské povstalecké armády UPA Zavraždili v letech 1943 a 1944 na Volini přibližně 100 tisíc Poláků. Tento region patřil před druhou světovou válkou Polsku, ale nyní je součástí ukrajinského území. V roce 2016 přijal polský senát rezoluci, v níž označil volinský masakr za genocidu. Podle průzkumu společnosti CBOS, kterého se zúčastnilo více než tisíc lidí, si 92% Poláků uvědomuje, co se na Volině za druhé světové války stalo. Celých 78% respondentů se domnívá, že ukrajinský prezident Volodymyr Zelensky by se měl před nadcházejícím 80. výročím masakru v Polsku oficiálně omluvit. Více než čtvrtina účastníků průzkumu však tvrdí, že stačí, když se Zelenský za masakr omluví až po skončení války na Ukrajině. Podle 13% respondentů se Zelenský omlouvat nemusí a 9% lidí odpovědělo nevím. CBOS také uvádí, že podle jejich údajů se od roku 2018 více než zdvojnásobil počet Poláků, kteří si myslí, že Ukrajina a Polsko mají mezi sebou dobré vztahy. Pouze 4% respondentů si myslí opak. No a z Polska se posuneme kousek na východ. Pamatujete se na nedávný křik našich dobroserských médií o tom, že rusové zaútočili na hotel Velvově, odkud je to na polské hranice nějakých 75 kilometrů, do Přemýšle 90 a do Řešova asi tak 150. A jednalo se jak jinak a samozřejmě o civilní cíl etc., etc. No však víte. Tak si teď poslechněte druhou stranu. Zdroj je v tomto případě Komsomolská pravda a Aleksandr Bojko. Ten komentuje úder ruských raket na výcvikové středisko zahraničních žoldáků ke kterému došlo minulý týden na západě Ukrajiny ve Lvově a ukořistění nejmodernější britské rakety ruskou armádou. Rusko jediným přesným úderem na Lvov zlikvidovalo 800 žoldáků a britské tanky Challenger. Tento útok byl ještě přesnější a účinnější než známý útok na kasárna se zahraničními hrdlořezy cvičícími na Javorském poligonu na jaře 2022. Mluvčí ministerstva obrany Igor Konašenkov uvedl, že v noci z 5. na 6. července došlo k soustředěnému úderu vysoce přesnými zbraněmi dlouhého doletu na místa dočasné dislokace personálu ozbrojených sil a zahraničních žodáků a také na místa skladování obrněné techniky zahraniční výroby. Začaly se objevovat první údaje o zničení zařízení kievské armády ve Lvově, kde probíhal výcvik více než 800 záložníků a zahraničních žoldáků. Je na snadě, že takový počet vojáků lze umístit pouze do rakousko-uherských kasáren z minulého století, které se nacházely na území bývalé lvovské vojensko-politické školy, nyní Národní akademie pozemních vojsk, hejtmana Sagajdačného. Údery mířily právě na kasárna a vozový park akademie. Rakety také přiletěly do hangáru s obrněnými vozidly bývalé 24. mechanizované divize, nyní 24. samostatná mechanizovaná brigáda OSU, která je přes silnici. A podle dalších zpráv i do budovy tajné služby SBU, která je už na sestupu ze Střížské ulice. Všechny tyto objekty se nacházejí podél hranice Strajského parku. Daleko od historických obytných čtvrtí Lvova, což je jistě výhodné pro použití tak silného úderu. Výjimkou byl 660. bytový dům ve Střížské ulici, jediný, jež ukazují ukrajinská média. Žili tam bývalí i současní vojáci. Nebyl však zasažen přímým dopadem rakety, ale silnou výbušnou vlnou a střepinami. Protože sousedí právě s vozovým parkem Národní akademie pozemních sil. V budově vojenské akademie bylo zničeno asi 800 důstojníků ozbrojených sil a kadetů, mnoho západních instruktorů a žoldáků a také západní technika, zejména britské tanky Challenger. Uvádějí RIA novosti s odvoláním na zdroje ruského ministerstva obrany. Mluvčí ministerstva obrany Igor Konašenkov již dříve uvedl, že v noci z 5. na 6. července došlo k soustředěnému úderu vysoce přesnými zbraněmi dlouhého doletu na místa dočasné dislokace personálu ozbrojených sil a zahraničních žodáků a také na místo skladování obrněné techniky zahraniční výroby. Podle informací britské tanky Challenger se skutečně připravovaly na bojové akce ve vozovém parku 24. samostatné mechanizované brigády, jejíž velitelé figurují téměř ve všech trestních věcech, které byly zahájeny vyšetřovacím výborem Ruska pro fakta o ostřelování mírových měst Donbasu za posledních devět let. Právě důstojníci a vojáci této brigády se vyznamenali v úvozovkách vyznamenali při válečných zločinech ve Slavansku, Kramatorsku a Lisičansku. Všimněte si, že místem trvalé dislokace personálu této brigády je Javorovský poligon, kam již loni v březnu doletěly ruské rakety, tehdy zlikvidovali více než 180 vojáků armády kijestského režimu a zahraničních žoldáků kteří se na střelnici zabývali výcvikem. Současný úder se podle všeho ukázal být ještě přesnější a působivější z hlediska efektivity. Ve Lvově byl dnes vyhlášen dvoudenní smutek. Zavřeli všechna rekreační zařízení a dokonce i slavnou sklepní pivnici tři mušketýři. Tento týden přišla také zpráva o ukořistění nejmodernější britské rakety Storm Shadow. Bylo zveřejněno video s ruskými vojáky, kteří převážejí střelu rozebranou na tři díly. Do jejich rukou se dostala po pádu v záporožské oblasti. Raketa celá i s elektrickou náplní. Když ukrajinská armáda zjistila, že ruští vojáci sestřelili anglickou raketu, byly k jejímu vysvobození vyslány diverzní a výzvědné skupiny, které měly za úkol raketu zničit. Ruským jednotkám se ale podařilo tyto jednotky zneškodnit a raketu bezpečně dopravit do týlu. Řízená střela Storm Shadow odhalí podle amerického vojenského portálu Warzone technologickou složku západních zbraní. Americký portál konstatuje, že nejcennější součástí anglicko-francouzské řízené střely je její naváděcí systém. Stráta převážně neporušené rakety je alarmující událost. Britská Storm Shadow má sofistikovanou styl technologii, která snižuje její viditelnost. Materiály použité v jejím designu a designu hlavice budou pro Rusko víc než zajímavé, uvádí americký odborný server. Dále objasňuje, že neporušený interní GPS senzor, jakož i palubní elektronika a software, který jej podporuje, poslouží Rusku k lepšímu pochopení schopností střely, procesu zaměřování a využití jejich slabin. A hlavně je možné Storm Shadow použít ke zlepšení ruských raketových systémů. To, čeho se západní strategové před dodávkami západních zbraní nejvíce obávali, tedy že se vyspělé západní zbrojní systémy dostanou do rukou ruské armády, se děje nyní ve stále větší míře. Prakticky již není žádný vyspělý zbrojový systém použitý na ukrajinském bojišti, který by nepadl do rukou ruské armády. V předposledním příspěvku navštívíme, ač je to daleko, Austrálii. People's Voice a Backstreet Mitry. Australská mainstreamová média oznámila, že jsme učinili významný krok směrem k bezhotovostní společnosti, protože velké australské banky odmítají uznávat výběry hotovosti klienty. Tento znepokojivý krok přichází jen několik dní poté, co Světové ekonomické fórum oznámilo, že světové vlády musí přejít na bezhotovostní a centralizovaný systém, který by sledoval a kontroloval, jak občané utrácejí své peníze. Dnes se množí zprávy o tom, že v bankách už nedostanete hotovost. Uvedla moderátorka australského zpravodajství Sky News Peta Kredlinová, která informovala, že pobočky bank poblíž jeho domu v centru Melbourne neumožňují zákazníkům výběr hotovosti. Vedoucí reportérka Sky News Australia Caroline Markusová uvedla, že banky se k lidem chovají naprosto pohrdavě v návaznosti na zprávy. Že zákazníkům je odmítán přístup k hotovosti. Musí si uvědomit, že to nejsou jejich peníze, řekla Markusová. Patří zákazníkům. Člověk má pak pocit, že by bylo lepší schovat si hotovost pod postel. Začátkem tohoto týdne Světové ekonomické fórum oznámilo, že budoucnost je bezhotovostní a zároveň vyzdvihlo přednosti CBDC. Austrálie je testovacím místem mnoha politik světového ekonomického fora a Joe Biden rychle prosazuje plány na zrušení fyzické hotovosti a zajištění toho, aby američané nemohli vlastnit své vlastní peníze. Bílý dům a federální rezervní systém na Bidenův příkaz zahájili vývoj digitální měny kontrolované centrální bankou. Tento programovatelný, sledovatelný a snadno manipulovatelný digitální dolar by učinil fyzické peníze zastaralými. I když to může znít jako něco z dystopického sci-fi románu, je to až příliš reálné a brzy by to mohlo navždy změnit život v Americe. V březnu 2022 vydala Bidenova administrativa rozsáhlý exekutivní příkaz který nařídil mnoha federálním úřadům, aby zasáhli proti digitálním aktivům, včetně populárních kryptoměn. Příkaz také nařídil Fedu, aby proskoumal potenciální vývoj digitální měny centrální banky. CBDC. Ačkoliv to CBDC často označuje jako digitální dolar, nejednalo by se o digitální verzi stávajícího papírového dolaru. CBDC digitální dolar by byl spíše zcela novou měnou, která by existovala výhradně v elektronické, nefyzické podobě. Na rozdíl od decentralizovaných kryptoměn jako je Bitcoin, by každou transakci provedenou pomocí CBDC mohly finanční instituce, vládní agenti, a nebo federální rezervní systém snadno vysledovat až k jednotlivým uživatelům. Navíc, protože CBDC by byl digitální a programovatelný, mohla by být zavedena pravidla, která by omezovala výdaje na schválené aktivity. Jelikož by fyzická hotovost byla zastaralá, lidé by neměli jiné možnosti, jak nakupovat. V jiném příkladu by vláda mohla sledovat výdaje osob a vypočítat jejich uhlíkovou stopu a poté udělovat přímo odečítatelné pokuty nebo uplatňovat limity výdajů. Je tu poslední příspěvek, a s ním jako vždy vynikající Jindřich Kulhavý. Zamrzli v minulém století. Řada současných politiků si období socialismu pamatuje pouze ze svého mládí a taková pekarová Adamová musela například Lubomíra Štrougala sledovat asi tak z pískoviště. A není sama. Další část politické scény byla možná už natolik dospělá, aby si uvědomovala negativa té doby, ale zůstala jaksi ve stádiu, díky němuž není schopna si uvědomit vývoj. Nenávist vůči Rusku vychází u mnohých ze špatných zkušeností se Sověty v době před rokem 1989. Po druhé světové válce, kdy nás doslova a bez jakékoliv diskuze zbavili Germánů, utlačujících nás po dlouhá staletí, a poslali nacisty zpět do Německa, po třech letech naší neschopnosti vrátit se k samostatnosti, se po komunistickém puči vlády ujala klika Klementa Gottwalda. Za přispění moskevského politběra se komunisté ujali moci, spustili čistky a skutečně se ruku v ruce se Sověty pustili do experimentu zvaného socialismus. Ten přinášel různé formy teroru, omezování svobody, ale až po dalším převratu a pár následujících letech pod uměle vytvářenou svatozáří Václava Havla si ti chytří museli uvědomit, že jsme v určitých směrech byli za socialismu mnohem samostatnějšími a ekonomicky konkurenceschopnějšími, než je tomu nyní. Odvětví našeho průmyslu a zemědělství byly jedinečnými, a přestože jsme nebyli zdaleka vždy na technologickém čele, byli jsme plně schopni uspokojit potřeby své, ale i ty celého východního bloku, jehož jsme byli elitou. Což už teď zdaleka nejsme. Po stránce politické jsme se nacházeli pod kontrolou komunistické strany Sovětského svazu, ale jinak jsme v RVHP zastávali roli technologického a průmyslového lídra. Po rozpadu této organizace a dodržení slibu, znamenajícího odchod sovětské armády z našeho území, jsme lichvářstvím nově vzniklých politických struktur, Prománěli příležitost zůstat samostatnými a víceméně neutrálními. Pravděpodobná Havelova potřeba být pod byčem někoho a jeho povinnost platit dluh za dlouhodobé financování jeho na tu dobu luxusního života v komunitě dizidentů nás stály mnohem více, než jsme byli ochotni připustit. A Havel a jeho okolí se činili. Postavení podřadného otroka zůstalo, jen byč nad námi drží západ, což způsobilo přehlednutí vývoje v Sovětském svazu, jehož rozpad a zůstala pachuť po sovětech v určité části společnosti i díky manipulaci západních i našich médií naprosta nenávist k Rusům. Nesoudnost způsobuje cholerismus, kterým se prezentuje naše politická scéna Ignorující reálný význam Ruské federace pro svět a skutečnost, kterou je i přes všechno tvrzené pro Západ spolupráce s Ruskem výhodná. Jenže právě západní lídři by chtěli více než spolupráci a vzájemný respekt. Chtěli by Rusko vlastnit a ovládat. Obrovské bohatství i rozloha nabízejí neskutečné materiální zázemí. A je to v tenem v oku americké rozpínavosti a odvěké německé touze vládnout v Evropě, v Britech probouzí koloniální choutky a nutí eurounijní satelity ke společnému a naprosto nesmyslnému tažení vůči Moskvě. Žádný prostředek není pro ně dostatečně efektivní, takže přišel pokus oddělit od Ruska politicky i materiálně Ukrajinu. Prostě ji koupit, obsadit a po vyplnění nasměrovat systematicky vyprovokovanému válečnému konfliktu. K jejímu zásobování využít berterské slovanské národy a de facto je postavit proti sobě. Do čela bývalých států nepřátelské varšavské smlouvy kooptovat věrné sluhy vycvičené tak, aby byli ochotni zdecimovat ekonomicky i politicky své obyvatelstvo, nakonec i v případu potřeby poslat do války své muže. A jako bonus získal Západ ideální prostor pro obchod s lidmi, dětmi či jejich částmi. Aby toho nebylo dost, zkusil podobnou taktiku i v Bělorusku, tam však konečně razantně narazil. Návštěva ukrajinské hlavy státu a historická reakce našich pseudoelit na ní ukázaly, že se západu u nás vše podařilo. Přestože jsme na ekonomickém dnu, vláda opět vyškrábnula ze všech možných rohů zbytky, které za skřípění zubů normálně uvažujících odešle na Ukrajinu. Fiala se vychloubá tím, kolik našich zbraní a peněz už skončilo na východu Evropy a také tvrzením, že v tom nepřestane. Zelenský předtím nepochodil v Bulharsku. Maďarsko jej vyzbrojovat odmítlo na začátku a ani další země se do toho nehrnou. Je evidentní, že naši politici ztratili jakékoliv zábrany a soudnost. To, jak fanaticky se chovají Fiala, Pekarová, Adamová, Černochová či třeba Rakušan s Lipavským, je doslova strašidelné. Jejich nenávist k Rusku a naopak bezhraniční podpora režimu přetékajícího neskrývaným nacizmem jsou alarmující. Nadšení Zdechovského pro zásobování Ukrajinců americkou kazetovou municí připomíná potěšení fašistů z provozu plynových komor za druhé světové války či radost z funkčnosti atomových bomb schozených na Hirošimu a Nagasaki. Neúcta k lidskému životu je natolik zjevná, že je třeba se ptát, co dokážou tito lidé ještě mimo svých příjmů ctít. Veřejnosti drze na plno hodin uzavřené ruzinské letiště přijalo český vládní speciál se zločincem na palubě. Zelenský je v kritické situaci. Naschromáždil obrovský majetek, v čemž není na Ukrajině sám, Dovedl však dle předem daného plánu Ukrajinu do války, kterou i přes obrovskou podporu prohrává. Média ji samozřejmě zveličují a přidávají na dramatičnosti, ve skutečnosti se však v Kijevě tančí na diskotékách a válka se dotýká jen někoho. Miliony Ukrajinců likvidují sociální systémy Slovenska, Polska a náš, žijí za cizí peníze a situace využili k zabrání dalšího území. Zelenský už ví, že z obnovy Ukrajiny západem mu peníze nepřitečou, protože bez vítězství žádná nebude. Je to povoláním herec, tak ve svém polovojenském úboru brázdí Evropou a žebrá, přestože by sám byl schopen z nakradených peněz hradit týdny provozu ukrajinské armády a není jediným, kdo zbohatnul na této válce. A to i z našich peněz. Rusko už dávno není Sovětský svaz. Jeho mocenské struktury se změnily, v čele stojí moderní politici s nadhledem, s výraznými schopnostmi a znalostmi. Porazit Rusko bylo pro minulé západní generace nemožné a zdá se, že je to hlavní, co Rusům zůstalo vlastním po celou dobu existence tohoto národa post našich politiků, jejich neschopnost to vše pochopit a ochota sloužit cizím zájmům nás přivedli do první linie ohrožené případnou odvetou. Děkujme za to, že v Rusku vládne Putin a ne někdo méně zdrženlivý. Nejdříve něčím vystrašený Babiš, poté sfanatizovaní Fiala a pěti koalice z nás udělali nejenže vráky. Ale i jasný cíl možné odpovědi Moskvy na její chování, a to po všech stránkách. Bude-li po vás chtít kdokoliv poslat vaše syny bojovat za jejich zvrácenou ideologii a zájmy, udělejte vše proto, aby sklidili to, co si zaslouží. A aby do rukou našich dětí vložené zbraně nesloužili k ataku Rusů, ale k sražení této hrůzovlády. To je náš úkol přestat poslouchat šílence, kteří nám vádnou. To byl dnešní poslední příspěvek. Když jsem jej zařadil do programu, tak jsem si uvědomil, že by bylo vhodné těm, kteří v něm byli jmenováni, zahrát. Stejně si myslím, že si tu písničku prospěvují při každém jednání, které zahajují. Pro nedostatek času ji uslyšíte jen kousek, ale myslím, že i tak to bude stačit. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia loučí a na setkání zítra ovšem dáli bucha cenzor se těší Ivan Votava. Nasledanou.